Čau, s nimi sličičky, já jsem Lukic. Ne Lukic, Lukicour 41. A vítám vás i u mýho dalšího videa s Hello Neighbor, jak nečekaně. Dneska tady jdeme pokračovat k panu starostovi a jo, co si říkáte, proč jsem se přejmenoval, protože no, máme tady starostu, k kterému teďka půjdeme. No a tam máme ten týpek, který mu je potřeba dát ten steak, aby tady mohli uhasit a dát to tady pejskovi. Jo, tentokrát se pokusím ten mikrák mít trošku tak, aby mi to už jsme měli steak. Teďko, že tady dáme pejskovi do misky, nevím vůbec, jak se jmenuje, protože nemám jméno tady, počkej, se podívám. Má tady nikde? Nemá. No, já tady každopádně zajdu pro tu lopatu, co tady máme. Beru. Ale tady jdu vykopat teda. Máme bez nízo. No, a. Já se zkusím do baráku dostat nějakou klasickou lehčívkou, kterou už to mi byla zvykem. Takže třeba zkusím tady těma věcmama. Ano. Jsem tu. No. Tady ořek by se měl tu věc. Ano, to bychom měli jednu věc, kterou potřebujeme k dohrání tady té hry. A nůžky, hasičák chce. Tak, my jsme měli hasičák a zkusím se tady to trošku překřikovat, protože vždycky ty videa jsou extrémně potichu a to už nechci, aby se stalo. Ne. Ach jo, tak to se trošku nevydařilo, ale... No, zkusím se sem teda dostat. Nepadej! No, tak se bude muset dostat legitimní cestou, protože neumím skákat. Týpeček. Dělá tam. Tak, to by bylo. To stresující část je za náma. Dokázali jsme se dostat sem. Jak nám to pomohlo? Nevím jak, ale na to přijít. No. Nevím, co mám teď dělat tady, protože já už jsem to zapomněl, ale rozhodně vím, že musím se dostat sem. Tato střechu, tady jsme bezpečí, naštěstí. Tohle počkat musnýho zase. A, tadyhle jsou střechy. A, něco zajímavé. A mám tady, vždycky můžu skočit. A yes, jsme tady. Máme tady páčidlo. Nepotřebujeme už jedno, ne? A co je to? Tamhle je. Kromě toho páčidla. Půjdeme. Tady má spoustu tady těch lezeckých věcí. Tady klezu. Přijdu sem. Pečko. My si tady otevřeme okno a co má tady tak důležité? My tady vlastně tady to, pardon. Co máme tady? Já. Tady to, co bereme. A tady tu pojistku budu muset někam pojistit. Jde na druhé straně. Nevypadá to tady tak, že byste jim měla něco pojistit. No.
Ale nejsou to jediná místa, kam se něco dá. Kam se dá tady vylézt tady tím lezeckým způsobem. Máme ještě těch věcí tady hodně. Jo. Málem jsem zapomněl, že tady to žezlo budeme muset připevnit tam dole, ale teďka jsem tady nahoru, takže mi přijde zbytečný skákat tam dole, takže tady vyskočíme. Tak, protože jsem úplně neschopný. Co je to tady? Do jaký místnosti to vidím, ale zrovna úplně nepotřebuji. Takhle si vezmu s dovolením. No v tom případě musíme zdrhat. Vydržte chvilku. Už jsem zpět zvonil tady telefon, což je nečekaný vůbec. No, já teďka přemýšlím, co tady mám teďka dělat. No, mohl by se mít se podívat tam dolů, jenomže to já úplně nechci, protože jsem tady teďka nahoru a nechci jako teďka. Yes! A máme další trofej. Jo, a semhle musíme připevnit tu baterku. Kterou mám taky u sebe. Zbytek spoustu věcí. No. Ten si vchod do té druhé místnosti, kam se plejsou tyhle trofeje. A kolik máme už z tebe trofejí? 1, 2 a už jsme o 3, takže tady to je čtverec a tady to je OK. Čtverec je tamhle a kolo. Můžeme zjistit, jestli je to úplně kolo, ale myslím, že to patří s tím. Budu se trašnout, protože bych se mohl kdykoliv přijít. Kolo? Yes. To jsme měli. No a tohle to patří do vany. Ne, počkej, kam to vlastně patří? To je někde v dolním patře. V případě musíme jít do dolního patra. Logicky asi. Nepotřebuji ještě něco tady. No tady potřebuji to kolo, to získáš za těch 5 trofejí. A už vím, co potřebujeme. Protože ještě si podívám, kam mám placenout přesně tu loď. Na jaký místo a ještě k tomu kde. Myslím, že to má být někde tady v kuchyni. Jo, tamhle to musíme dát. Jej, já jsem se lekl. Jsem nevěděl. Musím to honit. Vidérně. Můžeš přestat hledat. Co se vlastně... Jo, máme to žezlo. Máme další trofej. Já jsem teďka probrat, jaký důležitý předměty u sebe máme. Jenom tohle můžeme ztratit, to se nám objeví tady, takže vezmu si pečeno. No a no já se musím dostat zase do horního patra. Tady nějakým nejlepším způsobem. Mě zajímalo, kde je ten týpek. Doufám, že mě neviděl. A tady hnedka vedle nás je ta věc, kterou musíme vysvětlit. Tamhle, vidíte ji?
Jsem tu. Tady předmět hodíme. Jo, počkej, tady tam jsme si ta féma. Tam má týpek myslej. Mě viděl. Je to logicky. Brzy jste. Kamu, dneska přímo přede mnou. Yes, to bychom měli další věc. Už je ten music disk, no, který potřebujeme na to, aby jsme tam dole spustili tu party. Jo, tadyhle ta věc. Jedna. Tam, no, počkej, a jo, počkej, nepočkej, tady jsou tyhle ty věci. No, tak to je jiná. My teď tady můžeme jít nahoru. Ano. Tady projít. No, taky můžeme někam projít. To je možná tady míst. To je skok. Můžeme kdykoliv pokazit, takže počkej, já půjdu sem. A my potřebujeme sem tu lajnu. Tak. Najít se. Tak. Jsme se dostali tady na to jeho piano. Co tady mám dělat? Co ten týpek jde dělat teďko? No, heří ti krpkáme, co? No, aby jsem to potřeboval nejlépe přiblížit tamhle. Žlutá, červená, zelená. Klidně, žlutá. Zelená. Já jsme měli jednu věc. Vezmu si teďka ten disk. Jak to spustit kurní? Yes, to bylo. To by bylo. Máme jednu věc a tady máme trofej, yes. A tady jdeme v koupelně, OK. Je tady ještě něco zajímavého? Kromě té trofeje. Jinak už nic zajímavého není. Že sem teď nebude. Máme další trofej. Se nám bude geniálně hodit. Takže co my musíme teďka udělat? Tady, no logicky musíme jít plesnout tam. A ještě vlastně my musíme ten kód, co je v té kuchyni tady. Moc tam nevidím. Má tady někdy nějaký to okno na otvírání, že jsem tam vlezl? Počkej, jsem kroušlivý? Ne, teďka. Osm, šest, 9, 1. Máme to. Máme kód. Teď potřebovali 8, 6, 9, 1. Takže můžeme otevřít nahoře ten trezor. Kde ten týpek teďka je? Někde nahoře. Mám takový dojem. Kde je? Počkej. Já jsem zapomněla, že tady jsou vlastně tady ty schody. Vylez. Dělej! Vylez, ty bíbečku. Neschopný, že nedokážu na to vylézt. Co jsem? Yes, to dokážu. Nice.
On tam teďka byl. Jsem se totálně... další průchod. Počkej, tady kde? Nevím. Myslím, že v kuchyni. Jinak tady starosta má asi jeden z nejhezčích domů, který tady jsou. Počkej. Co jde? Tak, poslední trofej. A máme kolo. Nesekej. Tak, kolo. Líbeček se mu zrovna jde. Co tady máš tak zajímavé, že se musíš potřebovat. Ne, zkušuj. Kam? Navol mi ten klíč. Dělej se, ber to. A odcházíme. No tak to bylo trošku napínavější, ale zvládli jsme to. Máme proto jsme přišli. A mám takový podezření, že kdyby skočil, tak sám nevíš, takže tady se jdu. Máme to. Máme ten klíč, který jsme celou dobu potřebovali. A jde si zase do muzea. Takže teď vám to střihnu, aby to video bylo kratší. Což je good. Já nevím. Zase u souseda klasicky. Kde je soused první? Jaký dveře se musím odemknout? Tamhle ty. Mám takový dojem. Počkej. Tady zámek není. Tamhle to už mám odemčeno. Jo, ty jsou tamhle až. Kam proč tak daleko? Tady to je věc, co potřebujeme. Jede. Tak tady to rychle rozbiju. Ber to a vypadne. Máme knížku, kterou musíme dát zase do té s těma zubenýma kolečkama. Místnosti. Tak přemýšlím, kde je soused. Tak. Kde máme toho souseda vůbec? Takže oheň, kytka. A kde je Saturn? Tady Saturn. Poslední hlava. Dohrání téhle z té hry. Jo. A jdeme. Yes. Jsou ty dveře blbý. Odemkni to. A jsme tu. Yes. Jdeme zachránit Kido. Nazdar. Máme tvoji vlaštovku, help me. Normálně bych to skipnul, ale tady to je konečná. Takže ne, tohle vám neskipnu, tohle si musíte užít prostě. Ale mám to zrychleně. No, a tady to bude na další akt, protože nás už se zavřel a nemáme vůbec nic v inventáři. A nevím, jak se tady spawnul ten kód, ale OK. No, to by bylo pro tohle video všechno, já se s vámi loučím a čus!